Takže čau, je tady další video a dneska to bude další díl projektu Probuď se a dneska budeme pokračovat v tréninku, který vymyslel Franco Columbu pro Sylvestra Stalloneho pro filmovou roli Ramba. Pokud jste tyhle ty filmy viděli, což si myslím, že 100% jste je nejspíš viděli, tak jistě víte, že v jedničce ještě Stallone nebyl tak namakanej jako ve dvojce. OK, Sylvester Stallone to sice sám několikrát popřel, ale v době natáčení Ramba ano, bral anabolický steroidy a ty mu ještě víc dopomohli k tvorbě svalových hmoty, takže proto tam je tak vyrýsovaný. To ale vůbec nevadí, protože pokud tenhle ten trénink budete provádět intenzivně 6 týdnů a 6 dní v týdnu, budete dělat 10 opakování a 5 sérií, tak na tom budete hodně podobně. OK, já už to nebudu dát zdržovat, jdeme na ten trénink a dneska si procvičíme záda a ramena. Jdeme na to. Takže první cvik, kterým procvičíme hlavně horní část zad, je tenhleten. Nohy mírně od sebe, pokrčit, činky dlaněmi k sobě, ohneme se do pravého úhlu a jdeme na to. Tak, další cvik je celkem jednoduchý, vlastně je to úplně ten stejný cvik, akorát teď budeme procvičovat jednu ruku a potom si vyměníme. Takže jdeme na to, přátelé. Je dobře, přátelé, pokud vás teď bude něco tahat, je to jedině dobře. OK, takže tohle byla kompilace různých cviků na záda, dvou cviků na záda. Je ale jasný, že pokud budete chtít dosáhnout maximálních výsledků, tak musíte denně dřít v posilovně a dělat hlavně mrtvý tahy, ale to nedoporučuju, pokud jste začátečníci, nechcete si skurvit záda. Fakt nechcete. Mluvím z vlastní zkušenosti. No nic, my se teďka přesuneme na ramena a musím uznat, že tahle ta série mě fakt baví. Jdeme na to. OK, další cvik je takzvaný vykrucování. Tak jsem to nazval já, to znamená, že budeme začínat v této poloze dlaněmi k sobě a budeme táhnout nahoru nad hlavu až do této polohy dlaněmi od sebe. Jdeme na to. Další z účinných a velmi efektivních cviků je tenhle ten, ale dávejte si na to bacha, mně se rozpadají činky, pozor. Dávejte si na to bacha, nesmí se to dělat špatně a já sám ještě nevím, jestli to dělám dobře. Takže jdeme na to, mírný předklon a začínáme od spoda. Ještě větší předklon a ještě jednou. Dá to zabrat teda. OK, tak je velmi důležité si při takovém cvičení dopřát sklenici vody. Je dobrý doplňovat tekutiny. No, předposlední cvik dnešního videa je úplně ten samej, akorát tentokrát budeme sedět pohodlně na lavici. A jdeme na to, přátelé. Okay,
je tady poslední cvik. Je to můj nejoblíbenější cvik, asi díky tomu, že mi hodně dlouho trvalo, než jsem se ho naučil správně. No nic, já se s váma rozloučím. Dejte odběr, like, napište komentář a u dalšího videa se na vás opět budu těšit. A my jdeme na to, přátelé. Truth.